Vítejte opět na mém kanále. Po kratší letní pauze je tu slibovaný Přemysl Otakar II. Vy, co jste noví na mém kanále, budu rád, když dáte odběr nebo po případě zanecháte koment. Tak pojďme na to. Přemysl Otakar II, řečený král železný a zlatý, se narodil někdy v roce 1233 ve městě zvaném Městec Králové. Zahynul tragický boj na Moravském poli 26. srpna 1278. Byl pátý český král, moravský markrabě, rakouský vévoda, štýrský vévoda, korutanský vévoda a kránský markrabě z rodu Přemyslovců. Narodil se jako syn českého krále Václava I. a jeho manželky Kunhuty Štauské. Původně byl zřejmě připraven na církevní dráhu. Po smrti staršího bratra Vladislava však od otce v roce 1247 získal moravské markrabství. Téhož roku se stal vůdčí osobností revolty proti svému otci Václavovi I. a předáky zemského panstva byl zvolen za mladšího českého krále. Roku 1249 Václav I. zbouřence porazil a Přemyslovi ponechal pouze titul moravského markrabě. V roce 1251 byl Přemysl v Kolnemburgu zvolen zemskou šlechtou za rakouského vévodu a po upevnění této pozice uzavřel sňatek s poslední Bábenberkovou, Markétou Bábenberskou. Usiloval rovněž o štýrské vévodství, ale narazil na odpor uherského krále Béli IV. Spor o Rakousi a Štýrsko přerostl v roce 1253 první česko-uherskou válku. Jejímž vyvrcholením byl tzv. Půdinský mír z roku 1254. Přemysl získal Rakousi a Béla Štýrsko. V roku 1253 rovněž zemřel Václav I. a Přemysl se stal českým králem. V letech 1254 a 1255 se zúčastnil křížové výpravy do Pruska, během které byl na jeho počest založen Královic, dnešní Kaliningrad. V roce 1261 bylo manželství s Markétou Bábenberskou anulováno a Přemysl se oženil s vnučkou Béli IV. Kunhutou Uherskou, která mu porodila syna Václava II. Téhož roku se nechal korunovat na českého krále. Roku 1266 Přemysl obsadil Chebsko a zorganizoval další vpád do Bavorska. Na přelomu let 1267 a 1268 se zúčastnil své druhé křížové výpravy do Pruska. V roce 1269 Přemysl na základě Poděbradské smlouvy zdědil po svém bratranci Oldřichu korutanském vévodství a kránském markrabství. Roku 1270 se dostal do sporu s novým uherským králem Štěpánem V. V jejich důsledku proběhla třetí česko-uherská válka. V roce 1271 byl Přemysl akvilejskou kapitulou jmenován generálním správcem akvilejského patriarchátu a zmocnil se přilehlého Furlanska. Tuto funkci vykonával do roku 1272. V roku 1273 vypukla čtvrtá česko-uherská válka. V roku 1273 byl římsko-německým králem zvolen Rudolf I. Habsburský, který Přemyslovi upřel právo na Rakousy, Štýrsko, Chebsko, Kraňsko, Korutany i Furlansko, aby se jich mohl zmocnit sám. V roku 1276 zaútočila Rudolfova vojska na Přemyslovy alpské země. Od českého krále se v těchto zemích v zápětí odvrátila většina panstva a Přemysl se jich tak musel vzdát. Následně v Čechách čelil odboji Vítkovců a Boreše z Heisenberga. Poté, co tento odboj v roce 1278 zdolal, zahájil tažení proti Rudolfovi se záměrem znovu ovládnout alpské země.
Dne 26. srpna 1278 však byl poražen v bitvě na Moravském poli, ve které padl. Je pohřben v katedrále svatého Víta na Pražském hradě. Za vlády Přemysla Otakara II. Vyvrcholilo zakládání královských měst a hradů. Založil například České Budějovice, Děčín, Most, Kolín nebo Písek. Mezi jím založenými hrady je nejvýznamnější Bezděz či Špilberk. Přemysl Otakar II. Je považován za jednoho z největších českých králů. Děkuji za sledování a mějte se pěkně. Můžete mě podpořit odběrem nebo lajkem. Nebo prostě dejte jenom koment. Budu rád. Ahoj.